Podíváme se na pár novinek. Rover Perseverance nám přistál na Marsu, jak jsme si říkali minule. Osobně jsem si teda myslel, že ten kalibrační cíl na to logování toho roveru uvidíme v nějaký bližší době, než po tom přistání toho roveru na to Marsu. Nicméně se ukázalo, že tak to není, že to bude chvilku trvat. Nicméně teď už je to logování otevřený. A ta fotka toho kalibračního cíle je normálně k nalezení na internetu. A spousta lidí švindlovala. Já to úplně tomu nerozumím, spousta lidí ten kód znala ještě předtím, než vůbec jakoby došla ta fotka z toho Marsu originál, protože z nějakého mě neznámého důvodu jim to přišlo jako super najít si to na internetu, kde ty fotky z toho projektu byly a už to číslo jako měli předtím. A já nevím, mně prostě přijde, že když ta hra je o tom, že si to mám najít na té fotce, tak pro svou vlastní zábavu to hledám až na té fotce, která přijde z toho Marsu. Přijde mi to jako super. Takže jsem si to udělal tímhletím způsobem, i přesto, že se mi předtím ke mně dostalo to číslo, který se bude logovat. Groundspeak to udělal stylem, že to neodemknul, dokud nepřišla ta fotka z toho Marsu. Takže i ty, co ten kód měli, tak stejně nemohli logovat hned po tom přistání. Takže jim vlastně to, že si to někde našli předtím, bylo úplně k ničemu, nechápu. Osobně nechápu, proč to vlastně dělali. Ale to je asi stejný, jako nechápu, proč někdo loguje trackovatelný předmět z čísla, který najde na internetu. Taky tomu nerozumím. Jo, jestli někoho těší, že má 1000 zalogovaných putovních předmětů, který v životě neviděl. Jo, fajn, asi hold ho to těší. Já v tom smysl nevidím. Takže pojďme se podívat teda na to logování toho roveru. Tady je zase na hlavní stránce geocaching.com, je tak momentálně tohleto tlačítko, respektive odkaz na přímo na ten předmět. Vy ho klasicky zalogujete, tady našel si zaloguj ho, ale my než ho ještě zalogujeme, tak se podíváme, kde vy tu fotku můžete najít. Je tu tady NASA Raw Images, to jsou vlastně odkaz na stránku s těma fotkama, který chodí z Marsu v té největší možné kvalitě. Tak, já to rozkliknu. Je tady takhle, jsou tady mraky fotek, postupně to přibývá. Momentálně tady vidíte, že je tady 11 000 fotografií a to máme. A teď se přiznám, 19.3.2021. A vy půjdete tady do těch fotek, když si to budete chtít jako udělat takhle jako pečlivě jako já. Mimo jiný, tam samozřejmě najdete spoustu zajímavých fotek, které se třeba nedostanou na internet, nebo jste je neviděli, a tady je prostě všechny najdete. Dneska zrovna je to hned na druhé stránce, ten obrázek s tím kalibračním cílem. A je to jeden z těchhle těch. Mám pocit, že zrovna třeba tenhle. Jo, to je ono. Tohle to je přesně ten kalibrační jakoby cíl té kamery. A ten kód je tady, takže tady si můžete zadat, že to chcete v plné kvalitě. Tak, a to je ono. Tady je to číslo 221 BBAKER, jako 221 Baker Street, teda 221 B Baker Street. Mimochodem, je to jakoby odkaz na to, že je to Sherlock Watson kamera, takže je to místo, kde bydlel legendární Sherlock Watson, 221B Baker Street. Takže to je ten odkaz vlastně na Sherlocka Holmesa, na to, že je to kamera Watson. Tak, že jsem řekl všechno. Já se vrátím zpátky na stránku toho předmětu. Jejda. Tak, a já si ho tady i zaloguju. Tak, zvolte ty blogu. Discover it, protože jsem ho prozkoumal. Ne, že bych ho našel, že bych si ho odnes. A máme tady to 221 B
Baker. A dáme tam, já to dám v češtině, díky, čárka, super věc, super nápad. Nápad a úžasná mise. A úžasná mise. Tak, odeslat, paráda. A já ještě přidám obrázek, protože jsem si trošku pohrál s obrázkem toho kalibračního cíle. Udělal jsem si takovou malou svoji vlastní úpravu. To ostatně uvidí. Uvidíte, kdo si dáte práci, tak tam můžete najít spoustu zajímavých obrázků. Já jsem si ten kalibrační cíl upravil podle sebe a udělal jsem si tam takhle www.zašipku.xyz a jinak tady je samozřejmě ten kód a pošlu to tam k tomu logu. Tak, můžeme dát zobrazit log, proč ne? Takhle přesně bude vypadat. Můžeme se podívat, jak se nám to zalogovalo. Už tam jsou mraky těch logů. Jo, vidíte, že než jsem to stihl zalogovat, tak už jsou tam mraky dalších lidí. Mě teda, jo, že jsme už, vidíte, že to jede, že ty lidi to logujou. Logujou o 106. Mě ještě napadlo, já jsem se díval do těch obrázků, 824 obrázků v galerii, lidi tam posílají různě upravený obrázky a jiné srandičky, že kdo chcete, jukněte, je to zajímavý. Já jsem tady našel zajímavý obrázek. Jako jsou to vtipné obrázky, musím říct, jako některý. Tenhle. Jestliže pro Čechy, já jsem se teda nedíval, kde ho tam nahrál, ale to mi přišlo jako hodně vtipný. I přesto, že to teda vůbec není zdravá fotka v uvozovkách, že jo. Ale jako vtipná je. Takže to máme první novinku k Roveru Perseverance. A podíváme se ještě na další. Tak pojďme na to. Druhou novinkou je hodnocení logů. Asi jste si toho už všimli. Každý log má tady hodnocení. Buď můžete rád, že to je super příběh, anebo že je to užitečný. Takže super příběh je jasný, když tam někdo napíše, jak lovili, že šli s rodinou. A užitečný, že se to těm lidem hodí, pokud třeba tu keš nemůžou najít a podobně. Hledají úplně o 30 metrů dál a tak, lítá tam signál, takže se třeba v tom logu dost vylítá, tady je signál, radši hledejte uzítky na druhé straně potoka a vám se to fakt hodilo, takže tady dáte, že to bylo užitečný. Osobně mi to přijde jako hodně dobrý nápad, otázka je, jestli to u nás bude využívaný, protože Češi tradičně, nebo vůbec česká komunita, není moc přístupná jako k novinkám. Ale já si myslím, že tohle to jako stojí za to, že to vůbec není špatný, je to něco na způsob sociální sítě, jako by dej like a takovýhle věci. Přijde mi to, že to je dobrý, že by to fakt mohlo pomoct některým kačerům s tím lovením. Bylo to testovaný, mám pocit, Kanada, Norsko. Zatím to nenajdete v aplikacích, ani pro Android, ani pro Apple, takže je to jenom na tom Ofico webu. Respektive nemůžete to u těch logů dávat v těch aplikacích. Nevím, jestli to tam je vidět, to se přiznám, že netuším. Nicméně přijde mi to jako dobrý. No, takže to je asi všechno z druhé novinky. Kdybyste se někdo náhodou chtěl podívat v angličtině na nějaký konkrétní detaily ohledně tohodle toho, tak půjdete na blog a tady ten jeden z těch posledních článků je přesně o tom. Já dám potom odkaz zase dolů pod video, najdete to dole pod videem, takhle vlevo na YouTube, je tam takový tlačítko zobrazit více, mám pocit.
A přesně na to, když kliknete, tak se vám rozjedou ty odkazy i na ten Rover Press Evidence, i tady na ten blog, abyste nemuseli nic složitě hledat, ale mohli si to rozkliknout na tom YouTubeku. Co jsem zapomněl, jo, to je možná důležitý, že jako owner cache můžete zaškrtávat ty logy, které jsou pro ty lidi užitečné, takže i vy jim to můžete sami označit. A nebo můžete označit tu jako ten skvělý příběh a tak. Tady je to teda v angličtině, ale můžete si to dát přeložit do nějakého překladače. Já myslím si, že není nutný nějak podrobnějš to probírat. No, tak to je teda ta druhá novinka a pojďme ještě ke třetí. A třetí novinkou je to rozšíření, o kterém jsme si říkali, měli jsme ty divy světa, jsme lovili, takže tady vlevo můžete vidět, že tady máme ten moderní divy, starověký a přibyly nám tady i přírodní a divy sluneční soustavy. Tady ta konkrétní cache má teď onemčen tyhle ty tři, teď budeme lovit tady ten přírodní div je zátoka Guanabara. Nevím, přiznám se, že nevím, kde to je, takže kdo chce, si to najde. Napadlo mi, když si zase kliknete na svůj profil tady nahoře, tak tady je na to odkaz, zázraky světa, nebo divy světa, jak chcete. Takže pokud na to kliknete, dostanete se zase do té tabulky, která už tam byla. A jsou tu ty, vlastně ty, které nejsou ulovený. Tady je to předcházející, ty jsme už lovili, vidíte, že já to mám plný, a tady jsou ty nynější. Jo, takže můžete směle začít lovit. A zase, jako to bylo ten, vlastně ten minulý rok, tak se dají filtrovat. Tady máme, buď si je můžete nechat zobrazit, a filtrovat si je, takže já tady mám moderní divy, dám skrýt, ještě je dobrý je nemít zaškrtlý, protože pak by, pokud to máte ulovený, tak by se vám to tam přimotávalo, takže když si je dáte zobrazit, tak je zrušit výběr a pak teprve si je dát skrýt a to samý tady. Starověký divy, zrušit výběr a dát skrýt a tím pádem vám to bude hledat jenom tyhle ty. Tak, zase platí, že nejdřív ulovit přírodní divy a potom až divy sluneční soustavy. Jako to bylo s těma předtím. Jo, takže tuhle tu chvíli máme zaškrtlý, co chceme hledat. Dáme hotovo a oni se nám vyfiltrujou. A když bych to teďko rozkliknul, třeba tady ve stínu kobry a šel se podívat přímo na ní. Jo, Grand Canyon. Jo, takže takhle úplně jednoduše. Teď jsem tady ještě narazil, na co jsem si vzpomněl 14. března. To se říká, že je P-Day, protože Amici to mají otočený, takže dávají vlastně měsíc, když píšou datum, dávají měsíc na první místo, tím pádem 3,14 jim to udělá. 3,14. My ten datum píšeme v obráceně, že jo, tak u nás to není tak jako vidět, ale tady se to slaví jako den pí toho čísla, že jo, 3,14. Všichni ho používáme? Nebo teda já ho aspoň používám teda. Nevím jak vy, ale mě se občas hodí teda. Tak to jenom tak, mám pocit, že to nebyl žádný suvenýr za odlov. Asi bychom se to dozvěděli. Můžu se ještě kouknout, když chvíličku vydržíte. A já jsem se v rychlosti juknul na takovouhle chytrou stránku, o který jsme si už říkali v našem díle. Na eventech byl to, a kdybyste mi teďko strčili nůž pod krk, tak si nevzpomenu. Byl to tady o typech cache, event cache. Tak, tohle to mi tady naskákalo, super.
Jo, takže nebyl na P-Day žádný suvenýr. Pravděpodobně i z toho důvodu, že někde se to prostě špatně loví. Jako třeba u nás jsou zavřený, že jo, okresy a třeba Francie to taky plánuje. Takže to byl asi důvod toho, proč nejsou takovýhle jednodenní suvenýry momentálně. Tak, to je asi všechno. Ještě mě napadlo, že jsem chtěl ještě říct jednu věc. A já vlastně mám ještě jedno doplnění, protože jsem dostal jednu hodně zajímavou otázku, nebo aspoň mě to tak přišlo, že je zajímavá, takže ještě si řekneme něco k něčemu. Jenom tak jako pro zajímavost, jako takový bonus. A ten poslední doplněk je to, že jsem dostal dotaz na to, co jsou to geotours. Tahle ta stránka geocaching.com/play/geotours vás dostane na takovýhle přehled geotours ve světě. Můžete si to zvětšit, zmenšit. A co to přesně je? Tady je takový pěkný popisek, kombinace geocachingu a dovolené je vlastně cíl. Autor geotour upozorní na nejzajímavější cíle v dané destinaci, jednoduše tak objevíš možnosti a naplánuje vše pomocí interaktivních map a v dané oblasti jednoduše můžeš použít geocaching mobilní aplikaci. Najdi všechny kešky, které jsou součástí geotour ve správném pořadí a získej unikátní suvenír. Nejsložitější tak bude vybrat, kterou geotour zvolíš jako první. Zabal si kufr a vyraz na expedici za keškami. Je to takový, a teďko co to teda vlastně je, protože z tohohle popisku to není zřejmý. Geotour je nějaký soubor keší, který jsou na daném místě a jsou pro toho návštěvníka zajímavý turisticky. Nemůže je udělat každý, to vůbec ne, je to totiž placený. Takže ten, kdo se rozhodne udělat, ten musí zaplatit za to, že tuhle tu geotour vlastně udělá a mám pocit dokonce, že se to platí každý rok. A když prostě jednou nezaplatíte, tak vám ta geotour z té mapy zmizí, už tam není vidět. A dostal jsem dotaz, proč není něco v České republice. Byla jedna, pokud vím, na letišti Václava Havla dneska. A proč přestala fungovat, netuším, možná někdo fundovanější by hodil odkaz, jestli letiště už nechtělo platit, nebo prostě ti, co jí tam zřídili pro to letiště, už se o to nestarali. Nevím, budu rád, když napíšete do komentářů, co se s ní vlastně stalo, proč přestala fungovat. Tady je takhle tlačítko zjistit více. Odkaz na tu adresu zase budete mít dole pod videem, když si rozkliknete ten odkaz. A jinak tady zjistit více, se dozvíte trošku víc o geotour, jak to funguje, kdo jsou hráči, ale to je spíš už pro ty zakladatele, to znamená pro ty jakoby platící klienty, kteří si tu geotour tam zařídí. Je to v podstatě na to, aby vám to tam přitáhlo ty turisty do té oblasti, pokud je turisticky zajímavá. Teď možná někoho napadne, jak se to slučuje s tím, že geocaching je nekomerční, no tak tohle zrovna je takový jako komerční, no, že v pravidlech třeba je, že byste neměli dávat geocache do hospod, aby to tam jako nelákalo ty návštěvníky, ale tady vyloženě geocaching jakoby dělá tyhle ty komerční cache. Já nevím, jak je to finančně, takže možná zase někdo by mohl říct, pokud zná cenu, tak ji tam někam napsat. Já jsem se potom nepídil, nepřišlo mi to důležitý. Takže to je vlastně asi všechno pro dnešek. Víc bych se v tom nepitval, to jsou geotours, jestli nějaká byla v České republice a proč tam teda není. A na tu mapu se můžete podívat, a když někam pojedete, tak si tu geotour podlovit v nějakém jiném státě. Mně to teda zrovna blbne, že se mi tady ta mapa moc pěkně neukazuje, ale myslím si, že tam byla jedna v Německu. Možná si to takhle můžeme ještě rozkliknout, abyste viděli, jak to vypadá. Jo, tak tohle je ta geotour, vlastně tady jsou všechny ty keše, které do té geotour patří. Jako je to určitě zajímavý, jo? A rovnou si stanete GPXko pro tu celou geotour. Předpokládám, že tohle je ta ikona, kterou potom dostanete. A tady jsou potom seznamy všech těch keší, který do toho
Spadají. No, tak víc asi není potřeba rozebírat. Tak jo, tak se mějte hezky. Užijte si začínající jaro. No, dobře, tak ještě ne jaro. Lovte v okresech, když teď můžeme lovit v okresech. Nám se to v Plzni moc nezvětšilo, takže my zůstáváme na svém fleku, ale takový klatovy, který vlastně můžou až na Šumavu, tak ty to mají teď fakt dobrý. Tak lovu zdár, mějte se hezky, Tomíček z blogu www.zašipku.xyz, ahoj!